Rád bych vám představil plán výzkumné cesty do afrického pohoří Rwenzori, které leží na hranicích Ugandy a Konga. Tato oblast je domovem lidu Bakonyo a Amba, jehož spiritualita je s horami úzce spojena. Soustavnější průzkum pohoří nastal až koncem 19. století. Jeho průkopníky byli Sir Stanley a Luigi de Savoia, hrabě z Abruzzi. Jedinečným fenoménem pohoří je afroalpinské vegetační pásmo s obřími lobeliemi a stromovými starčky. Jejich fantastní siluety se vynořují z mlžných oparů pohádkové horské krajiny. Střídají se s porosty starých stromových vřesovců, s hlubokými polštáři mechů a závoji lišejníků. Jednotlivé druhy i celý složitý ekosystém jsou adaptovány na extrémní podmínky prostředí. Rovnováha v těchto hraničních podmínkách je ale křehká. Náhle i nevelké změny je mohou narušit. Nejvýznačnějším rizikem je probíhající klimatická změna. Důsledkem je dramatický úbytek zdejších ledovců, který je provázen změnami místního klimatu. Přesnějšímu odhadu rizik brání trvající nedostatek poznatků. Krása, tajemnost a na druhé straně křehkost zdejší přírody nás zaujala již při první cestě do této oblasti v roce 2010. V rámci projektu chceme na několika lokalitách podrobně zdokumentovat vegetaci a instalovat soubor automatických přístrojů pro kontinuální sledování důležitých mikroklimatických parametrů. Na vybraných druzích rostlin budeme sledovat jejich odezvu na podmínky prostředí. Přístroje budou po dobu jednoho roku sbírat a ukládat data. Na jejich základě bude zpřesněna představa o fungování unikátního ekosystému a rizicích, kterým je v současné době vystaven.